Jo, jestli se chcete přidat, tak zajděte za svojí maminkou, vyžebrejte peněženku, kupte si Reforge, nainstalujte si Warcraft a pak se připojte na Battle.net. Debil si koupí Reforge, to je škoda. Jo no, tak proč si všichni koupili? Já nevím, já nemám rád. Ale všichni ho tady máme, no. Jo no. Já ne. Já ho teda taky nemám, já se půjdu kupovat až někdy později. Všichni ho tady máme, ale vlastně ho má jenom Beren. Protože mobily jsou méně efektivnější. Můžu se zeptat, proč ne PC si mi to vůbec neseká na mobilu, jo? Protože týmu 1080p, 60fps, tak na mobilu je to asi náročný, nebo nevím. Yeah. Já jsem puštěný na tablet. Musíš prostě tenhle první stream přešít a další stream už možná dostanu nějaké ty bonusy streamerů a budeš si možná nastavit kvalitu dokonce. Wow. Chápeš to? Ten první stream je takový beta test. Je to jako když si koupíš prostě nějakou sračku survival hru a teď zjistíš, že nic nefunguje vlastně. Tak to je přesně tenhle stream. Polimo. No, taky si myslím, no. Přesně tak. Ty vole, proč se zpomaluje ten debil? Co jsem udělal? A co máme dělat vůbec? O, tak utíkej. Já nemám klikat na tlačítka, já to nedám. Já nevím, proč ho zpomalujete. Jo no, zpomal radši někoho. Zpomal radši tohoto. Je zle, typni. Uče, chci pro... Ne! A, fuk, ne! No tak to bylo rychlý. Mě trošku gangbangovali. Já neumím klikat na tlačítka. Já jsem na tom moc postižený. Hoši, přivádím vám návštěvu, jo, prdele. Už já mu vedu. Schovej se na to rohu. Tak, tady. A zůstaň. Klíte mě. Aktivuj afiliét, no. Ne, aktivovat afiliét nemůžu. A to potřeba podmínky. Jak to, že jsi mu toho? Chápeš to, Blacky? Já to potřeba podmínky. Nemůžu, jsem to... Tam máš napsaný, že potřebuješ podmínky prostě. Chceš plnit... Lol, on se teda to. Můžeš utočit, je to klikáš prvním tlačítkem, jasně. Ty vole, co dělá, tady je to úplně jednoduchý. Já kliknu na první pokus. Někam, ty vole. Tohle mi nikdy nešlo. Ne, jakože ne. Neumím klikat na tlačítka, tak jsem postižený. Nemusím mít dva prsty na pipi. Tak to prase. Já mám spíš moc ruk na flopování a to je ten problém. Jak moc těžký je ulovit prase, jo. Jo no, ty, nikdo neumí ulovit prase. Klikneš pravým tlačítkem na zemi a that's literally it. Tam co je na tom složitýho prostě. Počkej, přemýšlím, od prase jsme retardy, to je na tom složitý. No, teď to je ještě jednodušší než ten polymor. Zase se všichni hoši, tak se snažte. Bože. Od sem prase. Já vůbec nejka vám střílet, ty vole. Na to prase. Že ten už tě trefí, že jo, ale přitom ne. Oh! Wow. Jo no, nevím proč rozpráváš cez chat. Jo, taky, když můžeš rozprávat cez TeamSpeak. Ano, přesně tak, Lala, to má jenom za prsty. Ale hoďka to nestačí. Že jo? No. A máme tu 13 diváků. That's nice. So nice. Už to není jenom jeden Blacky, ale 4 Blacky, to je A jenom 11 z nich... A 11 Berenů, no, máš pravdu. Ano. To je 11 z nich jsou Berení. Nice. Ne, dobrý, máme tu... Na co má krabku ulitu, když ho... Jednoho Deslonga a jednoho... Lala Toma. Možná, že se kouká sám, no. Takže máme tu dva lidi, kteří nejsou 40 Berenů, no, tak to je nice. Ne, já chci pnout, ne, dobrý, já jsem to. Ale asi poslední skoro. My jsme to dali všichni, jo, to je nějaké... Yes. Že? Počkej, prostě střílí do mě. Jak to funguje? Defender se defendovat, když potřebuje střílí věšky. Prostě střílí do mě všechno. Co to je za shit? To je rasistická věš, jen to střílí všechno do mě. Utíkej! Tak já to proběhnu teda, no tak jsem mrtvý. Střílí všechno do mě.
Ne, ty buzerante! Jo, ty jsi Fénix, jo. Zlomil si hajzle. Mluvit prase je těžký, když používáš oštěv, já bych použil Winchesterovku, Kalaka nebo Makron. No. No co jde tady? Jo, ty jsi Fénix, jo. To řekni těm pravěkým lovcům, no, proč to nedělali, já to taky nechápu. A ty jsi Fénix, jo. Proč máš tak divný název, teda? Proč se nemenuješ Fénix? To je tohle za sračku, ty jo. Já nevím. Klikneš pravým tlačítkem a teleportuješ se. Být vám tak moc neklikám, jestli vyplácáte manu. Ale okej, okay, jako. A když jsem skoro mrtvej, tak jako. Dej, běhám jak proto. Zabijte zelenýho! Když mi na suba mi může dát tak maximálně na YouTube. Suba to ještě nejde dát, nemá aktivovaný affiliate. Nejde to, no, protože nemám aktivovaný affiliate. Můžeš ho maximálně na Twitchi sledovat. Můžete Mikovi koupit... Potřebuju 50 followerů. Tak do toho. Jo, sledujte. Followy. Ano, přesně ne. Ne, já jsem byl nejlepší do té. Jsem to jako první. Batman. Hej, ale jako, zavíte toho růžovýho. Tohle je snad nejvíc rakovinotvorná minihra, co jsem zatím hrál tady. Já taky no, já jsem tak nepochopil. Nebo spíš, já prostě randomně mačkám tlačítko. A nějak se portuju. Ne, ty si blinkneš k němu a sekneš. Jo? Sekneš jo. Ano, sekneš. A já tak jako on někdy chodí a někdy se blinkuje, já to nechápu prostě. Když ti dojde mana. Ale ne, on chodí, když někde dojde mana. Mana. No, to vyhrál tady pana. Kurto. Jak si počkal. Jemu došla mana. Buzerant. Žeš, ty seš tak slabý, repére. Ty vole, nevím, kdo chcípl první, ty buzerant. Nevím, kdo má nejmín bodů, že jo, já ne, samozřejmě. Co to je? A proč my jsme nahoře? Proč já jsem zase umřel? To byla rychlý. To byla hodně rychlá hra. Já to nechápu vůbec ty minihry. Musíš se dostat nakonec, aby už tady ty skurvený spadky. No ale mě to zabilo prostě. To je rasistická hra, já to reportuju. Tak rád, jo. Ten oranžový si teďka polepšil. A co proč neudělali Fénixy? Jako volku. Vypere, ne? Umřeš. Nebudeš mít... Tak jo, Uba. Ne, má 32 bodů. Jo. Rád, počekaj! Co mám dělat tady? No, tak jsem první. Klin, když už tady má, co děláš? Počkej, jak vyhrál? Je to, tady se zase objevil na druhé straně. Myslím, ne, bude na přežití. Ne, Taurení. Uhni, Taurené. Tohle je nejtrapnější vyhrál zatím. Já tady mám Taurena, mě tady blokuje. Tak piči. Pojď, to dám. No už, no teď si pohneš, no, výborný. Yes. Dole ještě. Oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck. No jo, zvykle to dodá. Vypadněte. Má to ještě 2 minuty, jo. Ne, on tam bude první. Oh, je to tady, tak to dám. No vidíš, Mika skoluje. Oh, jo, no. Já jsem něco vyhrál. Je to nějak nejde. Mrtvolku, to jsem já. Ripper, ty vole. Je to nějak nejde na tom streamu, no. Když já, to hraju... já jsem umřel 2 metry od spawnu. Já se nějak nesoustředím, když to hraju na tom. Na YouTube, tak je to podle mě to, no. Se soustředím víc. Já jsem jako jediný umřel snad, jo. Jo, no. No tak vím, to úplně není, jako protože jsem to sehrál asi třetí nebo kolikátý. A já jsem jako jediný umřel, no. Dobrý. Lol. And this, jo, to je tohle. To je ten horký bramor, nebo jak se to jmenuje. Tak to jsem prdeli. Jakmile jde volatí, tak jsem v piči. No bere ne. Takový instáč. To je, a tady boště tak si taky nevyhraju. 15 diváků, děkuji moc. Ale dejte ten follow už konečně. What the fuck? Ne, mám vás rád. Já už jsem klikal, to se věřím. To byly bez tak nějací boti, víš co? Oh. Tak to bylo instantní. No, tak to bývá, no.
Ale aspoň jste neumřel jako první, to je úspěch pro mě. Já už vím, proč nemám rád tady tyhle hry. A já chci pryč. To Fialovi ho musíš sundat. Tak měl no, ale tak to už stejně on to vyhrál, už jedno. Ne, ty jsi to vyhrál, kajzla. Ne, nevyhrál, ty jsi to nevyhrál, on nevyhrál. Já to bych asi měl zabít to Fialovi. Dobře. Počkej, to byl Fialovej? Jo. Já se nedíval, koho zabijím. Zabil jsi mě. Vidíš, jako tady. Ne. Mě vadí, že ten party jsou strašně random. Ne, mě si zabil. Jo, já nevím, koho zabijím. On mi řekl, že zabijím Fialového, tak jsem zabil Fialového. To byl stejně, který byl žlutý. Ten mu dal. Vy mě matete úplně. Kdyby tady tohle ještě Mika vyhrál dokonce. Ne. Tak řekni to. A teď to buchne, boom. Tak ne. To vyhrát. Ale už začíná ta panika, kdy to házejí co nejdřív, to jde. Dynamiku. A bum. Teďka na tohoto, hajzla. A teď cípne. A na miku zpátky? Jo! Oh. Tak teď je to jen mezi váma. Easy. Teď se soustředím už. Teď už to jde, když se soustředím, tak prostě máš ten skill. Vidíte ten skill prostě. Já ani nevíš, kdy to vybouká. Kaš? Když to bude střílet na rámě, tak je to na... Easy, chlapci, easy. Když se soustředíš, tak je to easy win. Zabiješ všechny a vyhraješ pravidlo života, jo? Hej, nepadlo se to, nemá tam věcí, když jde o sejme. A dobře. Vypere, vypere. V pohodě, dobra. A co mám vybrat? To tež. Hej, vem toho. To je pravda, no. Jako v těch Werewolfech, kde jsme všechny zabili, když jsem se prozradil. Koho? Salamandra? Salamandra, nejlepší. Toho velkýho červenýho vem. Ježiš, to je jaký rakovina. No. Ne, nedá. Ne. Ne. Za tuhle rakovinu. Ach jo. Ježíš, tohle je blbost. To dá za mrt. No. Já jsem tohle nikdy nepokopil. Já se budem, že mě to již zavanuje. Takže nebudu mít prostě. Ne! Ne, kecám. Cože? Hej, jak ono to letí. Bo? Nebojím si ničeho a nikoho. Já I fear no man. To si nechápu. Ona to nikdy střelí na místo a nikdy ten šíp vítal za tebou. A ona nemůže střelit přes stromy, jo? Tak to je bullshit. Může, mě zastřelil přes stromy. Jak to, nemůžeš střílet přes stromy? Teď ona, já jsem si klikl Ačkem tam a ona prostě nestřelí. Parchám. I am bad, no. Tak jo. Nebo Archimonda potom, to bude sranda. Archimond to je to. Tak klikáš ty tlačítka. No to je kde? So bad, so mad. Prostřed, úplně vlevo, dělej, prostřed. Ale víš, a to je tohle je ta verze, kde můžeš kombinovat věci. Protože někteří ti hrdinové tady mají ability. A když to použiješ na někoho, tak uděláš kombo a ta mini hra se změní. To jsem zjistil, když to dělal. Okej, Rodia R. To není ani QWER, to je bullshit. Není no, musíš to klikat myší. No tak to nestihneš, třeba Bloodlust, to je hrozný hardcore, kliknout myší. Bloodlust se ti dá hned. Jo, tak to je v tom případě v pohodě. Ale tak jako tam ještě stejně pomalá, že jo, lepší je tomu klikat tlačítka. Už to zkazil. Na vesnici. Co tohle? Já jsem se nedíval. Tefe? Hodně složitá mi je hra. Jo, co? Když jsem to kliknul? Nechápe, jak to někdo může. Nebo co? To je stalo. Teď už je to, kdo to udělá poslední, no. Jo? Ne. A to kliknul, ale mi to zabilo. To zabije úplně všechny. Ty vidíš, Bloodlust ještě zatím nebyl, my klikáme jenom na dva. Na dva čítka. Ale počkej, repáre, teďka, když to budeš v té mini hře, tak dej... Ježiš, ono je to fakt na sebe. Ono je to fakt klikání na sebe. Teďka, počkej, ještě si nemá náhodou nějaký z těch hrdinů abilitu? Má. Tak zkus použít na nějakého hrdinu, protože tím vytvoříš kombo, ale nevím na kterého. Třeba na toho Archimonda. Zkus použít na toho Archimonda. Něco. Myslím, že Bloodlust někdo má. A když použiješ Bloodlust na Archimonda, tak se spustí nějaká speciální minihra. Jo, teďka no. A teď s ním běž, s tím Archimondem do toho. Ty vidím jistý? Jo, hodně jistý. Wow! Wow, skvělý, wow. Jdeme to poklikat špatně. Ne. Taky je to špatně.
A ten Bloodlust má ten Darku. Darku, nechal vyhrát. Darku nechal. To nevím. Já ty kompa neznám, jenom vím, že když to použiješ na někoho, tak... Darku, nechal vyhrát. Jo, nechám. Nechal vyhrát. Proč? Asi chci dokázat, že aspoň něco vyhraje. Tak fajn. Tady klesá Mikový sledovanost. Jo, už jenom 11 diváků, no. Ne, máš 10. Ne, mám já vidím 11. Já vidím 10. No tak do konce. Yes, to bylo, co bylo, co? A dáme troly. Bylo, co? Ale troly klidně. Ale troly jsou oblíbený, jako by tady furt někdo říká, že má rád troly. Jo, troly, jo, teďka už taky vidím 10. Trolovi... Jo no. Prostá mi to. Yeah. Ježiš, tak čím se to kliká? Já myslím, že jste moc nudní chlapci, musíte se snažit. Mě se to klikávo? Nevím, prostě tlačítkem. A to bylo si taky klikat tlačítkem. No, tak hlavně, že to tomu Blizzardovi stálo za to, běžet až do mainbáze. Do tvojí báze. Víš, Brené, bez také nudíš tady divák, musíš se vysnažit. Já nevím, proč hořím, já jsem se zapálil o svoje. Proč? Brené, jsi moc nudnej. Aha. Blacky mlčí. Ještě dvě. Tak koho? Blacky si tu vůbec tyhle hře. Ne, vezmi tu ovci. Ty vůbec tyhle místnosti. Jo, nebo víš co? Jestli tady je takový drenej. Víš, já už vidím, to byly ty dva bloky účty. Už tady není, co víš bloky, tak to byly ty dva bloky účty. No to dává smysl teďka. Tam ještě jedna. Ježiši. Tohle je hard, jo. Je. Yeah. Tohle je úplně easy. Ne, není. Je. Hary, kdo tam můžel. To je na první pokus úplně. Já mám tam zružitýho. To nejsi retardovaný jako já? No. No, asi jediný, kdo umřel. Jo, počkej, co tady je? Co se tak... Aha, já myslím, že ty tvoje dva účty Blacky ještě někam zmizely, no. Víš, to tahle rakovina. Ne. Ale dobře, máš tady ještě ten třetí, tak to je v pohodě v tom říkám. To je něco jako když jsi zavřený doma a začne svítit slunce, tak musíš zatáhnout rolety. Prostě. Počkej, co to znamená, co mám dělat? Musíš zůstat na tom. A? V pravině, ano. Doufám, že ten stream jde furt dobře, protože já to vůbec nemám přehled o tom, jak to jde. Ne, ne, ne. Říkám, no. Stojím. Já jsem mrtvej. A já jsem mrtvej. No, a jsem mrtvej. My všichni mrtví. No, tak wow, taková wow. Záchrana. Jo, dobrý, tak to je v pohodě v tom případě. Ježíš, my se... Ne! Já jsem chtěl sežrat ty mrtvoly. Wow. A kurva. No! Wow. Ripere, chci ti... Ne, já ho chci sežrat. Ne! Veren. A Ripere v prdeli. Ty budorante!